Dámy a pánové, naším dalším hostem je Fero Fénič. Fénič tady byl již několikrát, ale je to významný český režisér, ale taky významný... Jenom dvakrát. Dvakrát, ale tady si byl, ano. Ale taky takový organizátor toho společensko-kulturního života v Česku. Teď ti skončil festival, že jo, který ty si kdysi založil. V pátek. A vlastně se z toho stal takový festival, který je po celé republice teďko a má takový, on se teda přejmenoval, že Praha nebo co, Mezinárodní filmový festival, ale žije velmi svébytně, koukal jsem, že jste měli zahraniční hosty, všechno funguje. Jo, on strašně se rozrostl vlastně. A ty už tam děláš jenom prezidenta. Já jsem teď posledních 5 let jenom prezident, jenom protože vlastně. Ano, po 20 letech už jsem neměl sil v tom pokračovat sám. Tehdy jsem to dělal všecko sám, teď to dělá asi 5 lidí, to, co jsem dělal, jak je to obvykle. No tak to institucí. Nadšení nahradí pak profesionálové přesně. Počtem. Ano. No. A druhá věc, měli bychom taky říct, že kdysi je slavný tvůrce televizní série Česká soda, ale taky Genu. Gen se dělá, že jo? Teď ještě jde a bude pokračovat do konce roku. Zase je to stovka. No. Po 15 letech, jakoby čtvrtá série. Uvidíme, jestli ještě bude pátá, jestli budu na světě. No tak, ale... Za 10 let. Ne, ale co se nějak bojíš, nebo je blbě nějak, nebo co? Já nevím. No, mě je blbě skoro každý den, když otevřu noviny, takže... Já vím, neboj, to tě přejde. Tak, jo. No tak je neodmíraj, nebo si koupuj nějaký zahraniční. Jo. No, ale nesmíš si dát hned přinít ani noviny. A ty čteš ještě papírovou klasiku, jako? Občas spíš no, internet už dneska. No, a to by byla škoda, ty jsi takový organizačně nadaný, jako jsi přejmenoval tady vlastně, nebo to byla tvoje iniciativa Letiště Václava Havla, teda Já jsem asi byl jako dítě hyperaktivní, ale v té době se to ještě nevědělo. Nevědělo, jo. Takže mě neléčili. Aha. A tím pádem mi to zůstalo celoživotně. Protože ano. Kdyby tě vyléčili, tak by tě vyléčili ano. Do standardního lenocha. Ano. Abys byl ve standard. Přesně. No, ale tak tohle to je záslužný. Teď prý chceš dělat nějaký server pro satiru, to se nějaký zaujalo? Já už o tom uvažuji 5 let, protože v podstatě, když nastoupila současná garnitura politická, tak jsem si uvědomil, že nastává nebývalý rozkvět humoru v Čechách. Ano. Tak jsem měl pocit, že by to bylo dobré nějak zužitkovat. Já si to již nemyslím, že Českou sodu lze obnovit v původní podobě, protože ano. Nevrátíš se dvakrát do stejné řeky, je to 25 ano. Let, také už je to dávno. Ale chtěl bych udělat takový server, sběrné místo českého humoru, kde by se archivoval a shromažďovali všechny věci, protože vlastně humor je taky svědectvím doby. To je výborný nápad. Taky svědectví doby, které vlastně odráží, co se tady dělo. A jak když vidím, jak jsou Češi pracovití a usilovní, ano. Oni přijdou domů a třeba celou noc stříhají, aby udělali nějaký klip, ano. Nebo udělali nějakou koláž, aby to ráno mohli dát na Facebook, tak mě to strašně... No Češi jsou podle statistik stejně pracovití jako Němci. Ano. Opravdu. Jenom jsou méně produktivní, protože dost toho ještě pro kecaj a pro řešej, ale pracovití jsou. Na druhou stranu máš pravdu, to sběrné místo by jednak to koncentrovalo, jednak by se tam mohli nabízet lidi, co něco dělá. Přesně tak, samozřejmě bych tam chtěl vytvořit i malý tým, který by produkoval původní věci, aby jsme nebyli odkázáni jenom na to. Ale velký problém je v tom, že já už asi před 5 lety jsem to zkoušel a pak jsem to vzdal, že nebyl jsem schopen najít investora, protože takový server, na takovém serveru nikdo nebude si kupovat reklamu. Nebude tam vydělávat na reklamě ten investor? Nepůjde nikdo. Samozřejmě tam vedle nějaký koláže z Hradu si nedá banka svůj. Může si dát, svůj... ale to takový rozlučkový. Ano, takže v zásadě to musí fungovat jenom na principu nějakého osvíceného sponzora. Ale ne, víš co? Ale sbírky nějaký, nevím. Ne, to máš pravdu určitě, ale stejně i tak je zajímavý pak sledovat, kdo si tam přesto dá tu inzerci, která z těch firm má pocit takový, jak si... Spíš mi říkali internetoví odborníci, že to můžou být malý, střední podnikatel, majitel restaurace, nebo někdo takový, kdo není závislý na statních zakázkách, nebo na nějakých jiných darech od společnosti.
No dobře, ale tak to sběrné místo by bylo užitečné už tím, že by se to koncentrovalo, a tam by mohly být i ty archivy, že by se samozřejmě teda vykoupili práva. Samozřejmě, samozřejmě. No. Nové příspěvky, já myslím, že je toho záplava, když vidíme, jak to koluje po internetu. A tam má problém, že ne každý ten příspěvek k tobě dorazí, takže on jde po nějakém toku těch známých a mnoho dobrých užitečných věcí se ztrácí. A tady bych zároveň jsme mohli podpořit i ty lidi, co mají nějaké svoje malé satirické stránky, ale nikdo o nich neví. Tady by se to mohlo zhromažďovat, zastřešovat. A máš představu, kolik by bylo potřeba ta investice na začátku? Není to velká. Mně ty odborníci všichni vyprávěli, že to chce desítky milionů. No kolik Já jsem se známými spočítal, že to je otázka pár milionů jenom. Odborníci říkali desítky milionů. Ale já myslím, že ano, protože dal bych zase dohromady nadšence. Tam je totiž problém jeden. Já ten server bych dokázal postavit i teďka. Jsem ochoten dát do toho svoje úspory, které mám, jenomže pak ho neudrží. No já vím, no. Takže a tam je problém, že je třeba mít aspoň na 2-3 roky jistotu, že to bude fungovat. No tak Fero, kolik by si potřeboval? Já nevím. No 10, tak řekni. 10 milionů. Prosím vás, 10. Je tady někdo? No dobře, tak si to můžeme říct po představení. Dobře. Už tak se uzat. 10. Ale tak vždycky potřeba vědět, kolik taky. On každý říká, potřebuje peníze a on nikdo nedá. Když se řekne kolik, no, tak se to hned... Ale tak když se na český film ročně dávají desítky milionů, myslím i soukromí sponzoři, tak desítka není moc. Co? No není, no není. No tak a druhá věc je, že je pravda, že on může mít jiný efekt ještě pro toho investora právě v tom, že tam nemusí být taková ale komerční jaksi reklama, ono by to taky bylo hnusný. Ale může mu to dělat dobrý jméno přinejmenším. No především, když vidíme, kolik lidí je v této zemi frustrovaných, tak tohle by vlastně byla jedna z, bych řekl, mě by mohla třeba i zdravotní pojišťovna na to přispět, protože vlastně... Jo, že to vlastně je jako psychická léčba. Psychická léčba. Staneš ráno a dáš se do než vyrazíš do ty mlhy a do deště, do sněhu. To by mohla na to přispět do té doby, než by někdo udělal sketch o tom, jak to chodí na pojišťovně. Jo, jasně. No. Ty jsi chtěl kdysi dělat tu televizní stanici, že jo? No samozřejmě, chtěl jsem, ale co ale... Já jsem totiž dokonce se domníval v 90. letech, jsem si myslel, že skutečně není potřeba veřejnoprávní placené televize, že tady nastává svobodný trh, demokracie a bude tady spoustu televizí a bude vlastně zajištěna pluralita. Ale dneska, když vidím stav těch českých televizí, i těch soukromých, nebo především těch soukromých, tak to je pro mě tak strašný pohled, že vlastně ta česká televize je pro mě jediná záchrana v tom smyslu, aby tady existoval i nějaký jiný subjekt, který není závislý na penězích ve smyslu komerčním. Jo. No to určitě. Tak samozřejmě to je důležitý, to systémově jiná, a pak jde o to, jak se jí to daří. Ale já myslím, že samozřejmě, v té hrané tvorbě a v tom se jí to docela daří. Já si myslím. Horší je zpravodajství, podle mě, tam to vázne trošku. Ale víte, víš, když budeš sledovat slovenskou televizi, která to nedělám. Zestatněná. Jako myslím, slovenskou televizi, tu státní. Tu státní, SV1, 2. A nebo, já nebo se podíváš na polskou televizi nebo na jiné televize, tak tam si uvědomíš, jak je ta česká televize ještě svobodný prostor. Jo. Tam ty televize to už ztratili. Ta slovenská televize v podstatě, kdyby tam nebylo teatři, tak už je o ničem. To je státem financovaná televize a stává se z ní to, co se stávalo kdysi, co tady bylo v érách totality. A jenom proto bychom měli tu veřejnou právní televizi chránit, asi nějakým způsobem pěstovat, přestože není dokonalá, že má svoje nedostatky, ale... že bychom to všichni věděli, jak by to měla dělat lépe, všichni víme, jak by ale ono se, myslím, má odlišovat ta hraná tvorba a tak dále a zpravodajství. Samozřejmě, že jsou, ano. Tak prosím tě, tak ty můžeš dělat, co chceš. Život, taky si dělám, co chci. Jo. A co děláš, když si dáš volno teda? No, já... Když si ho dáš. Nevím, jestli to mám říkat, no, ale... No to řekni. Ležím. Nejraději ležím. No, to je správný. Jak dlouho vydržíš to ležet? Záleží na počasí, záleží na myšlenkách. No to je jasný. Já to vždycky spoju s něčím. O něčem přemýšlím, auto krásně, sladce usnu. Ano, no, se tak prolíná. To je vždycky příjemné. No. Pak už člověk neví, co si myslel, ale to nevadí. Ale za to mívám sny. Já taky. Mnoho lidí, co nemývá sny. A jaký ty máš sny? Já mám takový akční strašně. Já jsem tam hrozně důležitý v těch snech. Já mám různé... já mám sny... Já jim někdy nerozumím, proč já ani vůbec mám, protože mám sny takové, že nevím, odkud vznikly, ale měl jsem několikrát, představ si, sen, kdy se mi přisnil
celý scénář filmu. A dokonce na konci toho snu jsem si říkal, nesmíš ho zapomenout, až se vzbudíš, zapíšeš si ho. Neudělal jsem to. To je ano, mě to zbudilo. To máš pohádku, to já mám planetární problémy, kdy planeta čeká, jak to vyřešit. Tak to jo, to jo. A teď já vím, že to vůbec celý neovládám, jsem nervózní, ale zase chápu, že to chtějí ode mě. Aha, to rozumím. Snu. Jasně. Já se probudím úplně splavený, šťastný, že mám na starosti jen tuhle republiku. Tak to jsi jediný, kdo se probouzí splavený. Splavený z toho, že má na starosti tuhle republiku. No, ale jinak, a ještě to mám, že je to furt všechno na mě. Jako to není takový, že by řekl tak ať někdo. Nemáš tým poradců kolem. Ne, že bych tam měl třeba pozici. Tiskového mluvčího nemáš. Ne, vůbec, já tam nejsem takový, že bych byl mezi ostatníma někam koukal. Ne, já jsem tam furt, že já někde jsem, oni na mě všichni koukají furt. Strašný. A já jsem furt na nějakým pódiu nebo u nějakého mikrofonu, ano. A nebo tam stojí někdo a kolem se motají prostě Putinové a tyhle, a tak co? A já říkám, počkej! I Putin se ti motá? No, Putin, Trump, já počkej až on, co to? A teď jako jsem rozčílený. Až čílený. Čílený. Macron, počkej. No, neskákej mu do řeči, teď si mluvím. A tak dále. A pak se probudím úplně grogy, ale šťastný. Takže mám jenom tu drobotinu tady, no. To ti závidím. Moje sny jsou přízemnější, úplně obyčejné. No zase si víc odpočneš, já se ráno probudím úplně grogy. Já ano. Proto pak zapomínám, co se mi přisnilo, protože já ve snu ve většinou nic zásadního. Já zase celý den sbírám síly na noc. Jo. Na noc. Protože... A vlastně se bojíš. Já se bojím, co zase přijde. Já si lehám a říkám, hlavně ne válku, hlavně ne válku. Dnes si mírovou situaci. Jdu to řešit. Ježišmarja, Korea, už to na mě jde, hele. A už ke mně jde Korec a říkám, nech mě be. No tak to je, ale to člověk, nebo tomu nelze poručit. Samozřejmě. No tak ty si odpočneš víc, ano. Jinak to chápu. Já myslel, jestli třeba nemáš nějaký ještě aktivní odpočinek, biatlon nebo tak. Já totiž obdivuju vás a vůbec lidi, kteří dosahují sportovní úspěchy, protože já jsem totálně antisportovní typ. Absolutně. Já taky, ale já je neobdivuju, protože já si... Ne tu vůli. Ne to, já je obdivuju, že to dosahujou, ale beru to tak, že to mě pán Bůh nedal. Jasně. Tak já celou noc řídím svět a ve dne budu lítat s puškou. Fero Fenič!